Čusej, já jsem Šufrýka, dneska už Šufrýku se zažil v Minecraftu s Maky. Čusík. A dneska tady máme lidi Lucky Islandy na bedrockový verzi, na to, že já jsem hrozně zvědavej, hrál jsem jednu hru. Budeme hrát Lucky Islands Team of Four, což je teda pro 4 lidi, hodíme tam random mapu a uvidíme, jak se nám bude dařit. Já se bych se přiznal, tak ty Lucky Islandy jsem moc nikdy nehrál, Maky, vím, že je nehrál snad nikdy, že jo? No, co bych s nima dělala, prosím tě. No, právě, to říkám. Takže pojďme se o to vrhnout, snad budeme mít štěstí, že se nám třeba nějaká jedna hra podaří a že by to mohlo být v pohodě, tak se jdem do toho pořádně vrhnout. Stačí pak, když jdu Miami Flak, než jdu Lucky Bloku a nic z toho dostaneš věci. Jo. Takže, už mám ty boty. Taky mám. A tady jsou nějaký jabka, ty jsi ani nevzala. Je, já jsem je tam nechala. Hej, kdo to měl vědět, že to ještě musím sebrat. No, rovnou ne, když na to kliknu, tak se, ať si mi to bez... Hej, ne. To bylo... Co to je nějaká hůl? Ty jsi to sebrala? Ne. Kde to je? Nevím. Já mám mrazící luk, tak to možná bude ono. Chceš luk a 5 čípů? Ani ne. Dobře. A máš nějakou jinou zbraň? Ne, já nemám nic. No tak to je špatný. Počkej, tady máme ještě jeden lucky block. Co to je? Ono to vybouchlo. No vidíš, ale to je tady lucky block. Nevím, co to sakra bylo. Voda, no to chci. Vodu? Dobře. Mám tady kámen. Tohle vypadá docela zajímavě, jakože tady mám docela to šílený. Jinak už jeden tým mě přijde, že ani tady není. Možný to je? Jinak dostal jsem teď jako nějaký poťák na skákání. Mm. Ne. Je tam tady zombíka. To není dobrý. Já zatím tady jako žádnou jako zbraň moc extra teda nemám, no. No to já taky ne. Další voda. To jsme teda dostali docela dobrý ostrov. Ale můžeme se. Ale kdo pojď? Dobře, Makina už tam teda je, takže to jsem nevěděl, že už jsi veprostřed. No jasný, že ne. Dobrý pomoc, stačilo říct. Počkej, odpal vodní. Mhm, on má sekeru, no. Maky zdrhej, já. Půl srnička a maky zdrhej. Co jinýho? Hele, hůl nějaká. Dostal jsem nějakou hůl, za hýly? Jo. Ty zmetku. Hele. Já už mám druhou. TNT hůlka. Koukej, hele, jo, kam to hodíme? Kolik můžu házet TNTčka? Prostě hodil po těch našich. Aha, já myslím, že to jsou nepřátelé. Nevadí, co jsi dostala? Vejce s prasatem. Aha, pozor týpek, jo, on po nás půjde. Super, sebral nám diamanty, no tak to je fakt úžasný. Dobrý, já jsem mrtvej. Nechápu, jakože tady vůbec nic není, jakože bys dostal za zbraně nebo něco takového. No tak ono to je random, že jo, logický, Maky. A jak máš zabít, když nic nedostaneš? No o tom je to, že to je random, jako to nikdy nevíš, co dostaneš. Oh můj bože. No ok, máme tady teda druhou hru, koukám, že tady máme teda asi evidentně nějaký nový mod, nějaký overpowered, takže jestli tohoto bude overpowered, tak no máme se na co těšit, jdem se od toho vrhnout, jdem na další kolo, já si tady hnedko pomalu a jistě otevřu toto, já jsem dostal nějakou bramboru, k čemu mi bude sakra brambora, vypadá to, že ta brambora má nějakou prý nezlom, jo a dostal jsem luk. Já dostal lávu zatím. Tak to se taky hodí, co si budem. Která je rozlitá, asi těžko. Jo takhle, tak to ne no. Umíráš už, jo? Jo, vždyť to je ta láva, no. To já nemůžu. Kde? Tady žádný věci teda vůbec nejsou, budu muset jít asi do prostředka. Jak chceš jít do prostředka, když nic nemáš? Nakopeš bloky? Tak to bude trvat půl roku. Dobře, já už bloky nemám, týpek to tam teďko začal snad, jo, aha. Oni vážně si šetří bloky. Bože, okej, okay, takže... Jsi spadnul? Ne. Jsem se lekla. Můžeš mi přestat brát, týpek má jde za mnou a začne mi brát ty věci, jo, ten mi to bral taky. Jinak mám nějaký dva enchantovaný věci. Ty vogo, já dostala meč, uhni. Uhni. Sorry. No, víte, ten já jsem spadnul, Vendely zemřel. Já jsem spadnul. To je já a parkour, no jo, dobrý, tady prostě nějaký týpek má luk a šíp, jsem milé. Ale to je celkem rychlá, má rychlý hry tady máme prostě. No já spíš nechápu to, Delvi, ty na našem ostrově nedostaneš nic, uprostřed taky ano, a ostatní týmy armor, enchantovaný luky. Jako to je pravda, no. Nechápu občas, jako trošku, jakože proč ty nějaký ty normální věci, proč konečně jako něco nedostanem, že jo. Já jsem taky teďko dostat prvé konečně sekeru, jenže já znamená, že to spadlo dolů, že jo. Maky, já jsem si všimnul, že si můžeš vybrat nějaký kit, dej ten papír a tam si vyber variora dole. Že si asi můžeš vybrat, no pozdě. A hned na začátku mám meč. Máš to říkat dřív.
Tak já jsem si to všiml na poslední chvíli. Dobrý, taky, já že? Už mám taky meč. Dobrý, tak super, aspoň že takhle. Tohle mi dej, o armor, že by konečně makina si normálně začala stěžovat a normálně hned nějaký věci dostáváme. Chceš ty kalhoty? Ne, jsem dostala nějaký tady dole drill, jo. Drill? Drill prostě, který jede dolů. Dobře. Prostě kope. To trošku taky nechápu, jinak já jsem dostal teda troje kalhoty, takže bych ti jedny mohl dát. Jo, když mě uvidíš. Jo. Já dostala helmu, mám i meč. Ej, týpkovi prostě hodím taky jedny kalhoty, on se dobře. To je znova to stejný. A kde jsi, jsi někde dole, jo? No jasný. Dobře, hele, já asi půjdu do prostředka. Mám taky kalhoty. Super, já mám kožený právě, no. Já mám irona, jedna jsem zabila. Počkej, ty jsi ve prostřed, nebo kde seš? Co tady? Nahoře na písku. Aha, že já celou dobu vůbec nevidím vůbec. O, sekera, lepší. Ne, tak meč je lepší. Sakra, kdo po mě, proč po mně jde nějaká lítající vička? To chceš. Proč jenom kolem mě padají obsidiany? Mhm, týpek, skvělý, tak já... jeho zabil? No, vidíš. Mazíram. Regenerační ta hůlka, rychle, dej mi, rychle, ona, tak super, dej mi hůlku. Já ještě nemůžu pro 20 sekund použít, bože můj. Nemám nějaký, jo hele, lektvar zdraví. Boom. A lektvar zdraví. Regenerace, dobrý, hele, už se regeneruju, už je to v pohodě. My jsme uprostřed, jo, všichni. Jo, já tam nejdu. O, Ironový meč. Už můžu 4 sekundy, 3, 2, 1 a... dobrý, mám to. Jo, já se začnu jako rychleji zregenerovat, jasně, chápu. Je, hele, je to taky trošičku zmatečný, ale pokud se v tom začneme nějak orientovat, tak to možná půjde ještě, ale jo. Jo, dostala jsem lopatku. Jo, hele, pozor, z mý strany jde týpek, jo, takže dej si pozor. Z tvý strany. No, tady jsou dva, on má diamantový meč, no to je fakt skvělý. Šup, pojď dolů. Jdu k vám. Kde seš ty? Nahoře, nad tebou. Na ze mnou. Proč ta vička lítá? Jo, ona lítá na tom, na... Na čem? Jo, kdo to udělal? Nevím já nic, já jsem tady dole, tady pobíhám jak magor. Jo, my už tam bojujou, hele, pojď, jdeme za nima. Aha. kde seš? Tady, na druhé straně. Máš, že jsi taky stavila tady boss? Ne, to už někdo postavil. Je takhle? Ty já bych něco nestavila. Chápu. Tak jdem po nich, jdeme dostat všechny, už máme jenom, my jsme vlastně všichni čtyři jediný a jinak ostatní mají jednoho hráče a pak dva, takže to je ten jediný, jo, pozor. Nice. Dobrý. Diamantový meč, jo. Mám ho. A dokonce i má to nějaká... Je láva. Nevím, co to sakra bylo. On tam měl nějakou tyčku a byly na tom nějaký ruský nápisy. To bylo trošku divný. Jinak, co jsem taky zjistil, nevím, jako jestli to je na tomhletom serveru, ale no. Když máš lepší věci a dáš pravý tlačítko, tak se ti instantně equipnou. Hele, bodky. A hele, ještě goldový. Pojď sem, Aki, tady mám zlatý. Jo, hele, si vem. Aha, tak ti máš ironový, no tak nic. Já už tyhle ty goldový mám. Okej, okay, já jsem se snažil. To je oceňující. Aspoň něco, věď někdy. Hele, jeden z nás umřel, pojď mu pomoct, Maki. Já už tam běžím. Oni jsou dva a my jsme tři, no tak jestli se potom bude dva a dva, no tak to jsme pěkně... Pojď, hele, tamhle. Uprostřed. Jo. Oni po sobě střílej. Já si beru ještě tady toho... To by tady díra. No, pozor na to, hele. Okej, okay, jdu tam, okej. Okay. Oni tam mají teda nějaký taky ty tyčky, takže to je docela takový naprd, ale já jdu po nich, jo? Uh-huh. Hele, čavoši, jeden. O, oh, nice! O, pecka! Vyhráli jsme! Co jsou tady tyhle ty kolem mě ty věci? Ty, já nevím, co to sakra, nějaký listy? To bylo fakt divný. Ale hele, normálně se nám poštěstilo a máme normálně vyhranou hru. Já jsem to nečekal teda jako. Možná, dobrý, hele, tak jo, dej si teda ten papír, Maki, dej si toho variora, jo. Ok. Jo, tam dostaneš jeden dřevěný meč prostě zadáčo. Mm-hmm. Hodí se to na ten začátek, kdyby po nás hned někdo šel, neměla si prostě z toho lucky bloku žádný věci, no. No jasně. Jinak tohoto je mapa Stonehenge, jo, takže docela zajímavý. Hned by samozřejmě zase někdo bere věci, díky. Dostal jsem bucket, ten bude velmi užitečný v této hře. Musíš mi furt brát věci, ty ne, nemě. Ale prostě nechto jiný. Ale mě taky, hlavu. O, tyčka, mám nějakou tyčku s... Slyším silverfishky. Jo, já mám nějakou tyčku, že střílím slimy na dálku. Hustý. Normálně jsem hodil slima tamhle tomu nepřítelovi našemu. Prostě, ať si tam užije slima. Jdeme na doprostředka? Jo. Já tady vezmu tu vodu do kyblíku. Já mám kaktus, ten mi asi jako moc nepo... To asi ne, Maki. Ale jo, hele, třeba kdyby šel na blízko, tak tam všude
postavím kaktus, teda on může být jenom, ne, on vlastně může být úplně všude. Kaktus, teď? Jo, přesně tak. Hele, tak já hodím tam dalšího slima, jo, koukej. Už, já jsem hodil 3 už tentokrát, dobrý. Tak co, jako pokácí to někdo, nebo to budeme dělat zase my dva jenom? Asi ano. Já jdu taky pokácet nějaký dřevomaky. Hele, taky blok ještě tam jeden. Ježiš, iron. Mám 4 bloky další, jestli ještě pak nemáš. Dobrý, to přeskočíte. A teď. Dadadam. Hele, i to je možný, bacha, je tady týpek hned vpravo. Jo. Aha. Proč já mám samý ty? Jdem na něj? Můžem. Super, okej, okay, děkuji, mečík. Za ty jabko si vezmu, jo. Pozor! Věšník? Ne, pardon. Sakra, já jsem taky mrtvej. On měl diamantový meč. No tak, to už jsme stejně chcípli. Ok, máme tady další teda hru. Toto vypadá jak nějaká laboratoř, takže je docela zajímavý. Co se stala? Kopu. Kopu, teda musím, diamanty chci. Co si mám představit pod tím, když řekneš, že kopu? Ale pojď, že spadnul. Hot potato, tady, já mám diamantový meč! No, já se taky vytvořím, když budu mít, hele, možná tě už můžu udělat, vlastně ty už máš. Hele, tady nějaký frosty. Potřebuju dřevo. Dej máš dřevěný meč. Hůlka slizovaná. Jo, to je ten slime, jak jsem ti říkal, že mám. Jo. Já ti budu taky tady ničit dřevo, abys měla. Už nechceš víc? Ne, tak potřebuji jenom tu tyčku. Dobře. A ještě ho udělám někomu. Můžeš mě? Ještě jeden, ne. Na co ti bude? Jeden ti stačí. Týpci, kde jste? Týpci, alo, já vám pomůžu. Oni na tebe úplně kašlou, mě přijde. Ej, pojď sem. Makina tam nahání. Nemedna. Ale. Ok, já mám 19 dřeva, takže můžu se dostat asi do prostředka, tak já teda začnu. Ne, ono nechtěl, chápeš to? Dej tomuto týpkovi to dej, co je u mě. Vždyť já jsem mu to dala, on to odhodil. Ok, tak třeba má diamantový meč taky. Ha, tady mám týpka, pojď ke mně, Maki, pojď ke mně. Pojď sem, dostanem se ho. U tebe. Armor. Dobrý, on spadl. Jeho problém. Ale je mrtvý, aspoň to jedna věcička dobrá. Pozor, tady týpek. Ne, to je náš, ten náš. Ej. No, občas jsem docela jako bordel, jako kdo je náš a kdo není. TNTčko, pozor, týpek! Jo, vidím. Hej, vem si ho, krávo, vem si ho. Maki, pomoz mi! Dučina, pomoz. Dobrý, já. Mrtvej. Pozor ty slimy, já furt hořím, jo? Já taky, tak hážu. Takže, počkej, nemajte nějaký věci? Ho to beru, jo. Je mrtvej. Nice, pozor. Jsem mrtvá. Ne. Dračí dech, můžu dát dračí dech? Můžu, počkej, já jim jdu dát dračí dech. Ale jo, týpka asi mě pomstila, takže dobrý. A vzala si můj meč. Aspoň někdo, viď. A někdo tam měl ty diamantový boty, nevím který. Jo, že bych si je vzal. Možná tenhle ten. Jo, další diamantový meč. Ale radši vlastně ten diamantový meč si beru k sobě, nikdy jo, nevíš. Myslím si, tenhle, no přesně ten možná měl. Nevím. Ne. Kroužková asi... helma. Tak nevím. Vůbec nevím, co si mám vzít, radši si vezmu asi jenom jídlo. Já mám úplně málo jídla hrozně. Jste dva. To bychom mohli dát. To jsou mý slimíci, prosím. Koukám, já bych možná jich mohl naspalmovat i ještě víc, aby nás mohli chránit, ale to spíš já to potom dám mezi ně, až tam jako potom na ně vlítnem. No jasný. Já bych ale potřeboval se nějak vyhýlat, tamhle nějaká holka, takže bych možná po ní mohl instantně jít. Hele, slimíky, druhý slimíky, třetí slimíky a ještě hořlavej dech. Ještě já jsem se začal, kdo mě zapálil? Ona mě zapálila, ta naše. Zmetek. Zezadu prostě, no, má myslela, že jako to tam pošlin, že já jsem tam do toho vlezl, že jo. Jo, protože ona tam hodila psy. Ne, to nejsou její psy. To jsou toho nepřítele. Jo, jsou ty holky. Jo, jsou to její psy. Okej, se beru si věci a jdu tam taky. Lahvičky, jo, jdem po ní, hele, tu dáme, tomu věřím. Tak pojď, máš se házet, jo dobrý, ty kaktus si chtěla házet. Ještě ten pes taky jde po mě, boha. Dobře, já myslím si, že zatím jako si vedeme celkem dobře. Jo, jeden je furt na spawnu a má jenom krumpáč. Takže asi něco jenom... staví, něco si kraftí, nevím z čeho teda co, ale okej. Okej, já mám tam naházet ty slimy, jo. Jo, už jí tam pomalu jdou a koukám, kde je ta druhá, to nevidím. Já tady zapiju jednoho. Jo, tam, a to taky kraftí. Tady týpek s krumpáčem, čau kámo, tak ty budeš mrtvej. No, ta kraftí taky, nebo nechápu, on. Proč kraftěj tady, boha, ta hra není o kraftění. A jako mají goldový kalhoty asi, jo, má luk enchantovaný, bacha. Aha. Jo, vy jste to zapili, okej. A ta druhá, ta je kde? No, na, u nich, jo, vidím. U nich na spawnu a není tam věc a má ten, má meč, mm-hmm. Diamantový. Dobře, tak počkej, tak já to udělám. A enchantovaný luk, takže bacha. Sakra. No, tak to se ti moc nepovedlo. Dobře, bacha, tak... střílí po tobě. Takže slimíci. Jeden, druhej, třetí. Můj tam ani nedoletěj, zvědci. Jo, dva, nějaký jeden spadnul. Takže bych si jaký došel pro luk, trefí. Tak tady byly nějaký luky, tak já si pro ně dojdu. My totiž musíme nějak zahnat, protože jinak to asi jako nepůjde. Takže tady mám jeden luk, snad to půjde dobře teďko. Mhm. Bacha střílí. Aha, jeden hit, druhý hit,
třetí hit, čtvrtý, jo, má nějaký poťák. Dobrý, tak easy. Aha. Já jsem se potom stále jenom trefoval. Okay. Takže máme teď ještě teda asi nejspíš poslední hru, ale doufejme, že nám to teda nějak půjde, protože pokud to bude samozřejmě nějaký extra krátký, tak dáme teda asi ještě jednu, jo, co si budem. O, hned ironový meč mám na začátek. A ironový bodky. Co? Nic, já jsem si tady chtěla vycraftit, jsem dostala ty diamantový ty věci. Chceš meč? Já mám ironovej. Ale diamantovej. To bych bral. A ještě koukám, že je něco enchantovanýho. Enchantovaný ironovej tady mám, má to nezlomnost jedna, takže to nic moc jenom. Okej, okay, jsem tady. Ale. Vyhoď ho, děkuji. O, kolik jsi jich dostala? Dostala jsem víc jich. Týpek si vzal dva vážně. Dej mu ho. To je zmetek. On se nechal, boha. Já jsem dostala 9 totiž diamantů. Hele, já mám toho. Frosty. Koukám, no. A dobře, jak týpek teda jde stavět, jo, tak stavte hoši. Pomalu, ale jistě stavěj. Budem jim věřit. A jdem teda do prostředka, tam snad teda budou dobrý věci, no. Doufám v tom, jak docela dost lidí se sem teda jako hrne, takže pozor, maky, jo. Hele, mám emeraldy, hustý. 32 emeraldů. Vážně jsem dostala teďka čtverej, mám dvoje. Pozor, maky, pozor, už jdou sem. Ok, jo, vidím. Co jsi dostala čtverej? Mám dva ty aeronový, tady někdo čumí, ha, mrtvej. Maky nás jak se vysmívá. No jasný, oni vůbec ty je goldové, tak to asi nebudu chtít. Jeden. Ale druhej bude mrtvej. Ha, další mrtvej a jídlo si zabouš. Vezmu. Zabouš, 1,5 HPčka. Vezmu. On se portnul zmetek jeden, on se portnul k nám, ty se portnul zpátky, dělá si srandu. On si mi takhle bude hrát, jo. Ne, já už tě mám svýho toho, kamaráda. Myslíš Frostyho? Jo, už mám Frostyho. Super, já jsem mrtvej, hele. Fakt jo. Takže jsem omylem vy... Ne. Co? Já tě vidím tě. A mám někoho? Jo, my jsme dva tady. Jo, jste dva, proti vám jdou dva a ještě pak z druhého týmu tři, jo. Tamhle týpek jako nahoře asi bude... Jo, zap to. Maky, dej se, super. Smá trapný. Za váma nahoře na té kachničce jsou dva, prosím tě. Aha. Takže to si dávejte pozor, možná jde jeden nahoru. Jo, počkej, ještě tam máte jednoho. Hlídej tam záda, jo. No, já koukám furt, no. Já totiž nemám vůbec. Pozor se s hradou, jo, půjdu se shora. Jo, vidím. Že budeš na to asi sama, protože no týpek, jak si jde po tam tom, jo. Maky, nechodám, běž. Běž tady s tím, běž s ním. Počkej, já se tam musím dohrabat. Dohrab se tam. To je jako celkem těžký po té vodě! Ty mě strašíš! Běž. No vidíš, jsem dala oheň. Jo, zapalila se mi tam. Tamhle nahoře ten náš jeden týpek tak úplně v pohodě tam teďko dává. Mi přijde, říkám, že mojí týmujou, ne? Ne. Můžu dostaň, ale na co ček a můžu si nechat upálit? Já nevím, jak se tam dostanu nahoru. Zatím to asi neřeš, hele. Oni teďko půjdou za tebou tam ty dva, takže pozor. Co já dostanu nahoru, jdu za nima. Yeah. Pozor, máš 0,5 HPčka. To nevadí. Nevadí, okej. Okay. Jako, myslím si, že se nám dneska dařilo dobře, si, jako musím říct. Hele, my jsme teď dneska ukončíme, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud jste další Lucky Islandy s Makinou, tak už hoďte like a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus. Čus.